Kapitola 6. Zenit. Můj zrak byl rozmazaný od slz, ale byl jsem si jistý, že ta stěna už pro mě není překážkou. Mrkal jsem očima a zoufale se snažil přizpůsobit novému světlu. Podíval jsem se dovnitř a uviděl ohromující výjev. Stála tam zády ke mně překrásná žena. Ačkoliv měla tak jako já rozedrané šaty, byla čistá, upravená a naprosto sjednocena s okolním prostředím. Zdálo se, že moje vyrušení ji nezajímá. Jediné, co jsem dokázal, bylo utrousit zajíkavou omluvu. Hlas se mi třásl od námahy z předchozího úsilí. Velice se omlouvám, že jsem zboural tu zeď, ale jak vidíte, byl jsem ztracen a neměl jsem jinou možnost najít cestu ven. A tady jsem viděl světlo. Prosím, odpusťte mi. Když jsem dokončil své poslední slovo, ta žena se ke mně otočila tváří a s naprostou vyrovnaností se podívala do mých očí. Nemusíš se omlouvat. Byla jsem to já, kdo tě zavolal. Proč? Proč jste mě volala? Koktal jsem. Samozřejmě, abychom se potkali. Abychom mohli konverzovat o důležitých tématech. Jak mluvila, oči se jí zúžily. Dokážeš mluvit o důležitých věcech, ne? Zhypnotizován jsem se postavil. Byl jsem stále venku v chodbě a díval se skrz zbouranou zeď do místnosti, která byla v porovnání s chodbou obrovská. Byla zalitá světlem tuctů svíček, které byly strategicky rozmístěné tak, aby se každá štěrbina velké komnaty koupala alespoň v matném světle. Vprostřed místnosti byl kruhový kamenný stůl, kolem kterého by v pohodě mohlo sedět 20 lidí. Byly tam ale jen dvě židle. Do povrchu stolu byly vyryté složité znaky, kterým jsem nerozuměl, ale vypadaly jako stvoření, které člověk může vidět v nějaké surrealistické fantazii či živém snu. Ten stůl byl v komnatě dominantním prvkem a zdálo se, že je vytvořen z nějakého druhu černého mramoru nebo snad obsidiánu, neboť byl vyleštěn jako zrcadlo, které věrně odráželo stalaktity, které se vypínaly nad ním. Komnata byla vysoká přinejmenším 30 stop a v obvodu měla přinejmenším 100 stop, ačkoliv nebyla kruhová. Řekl bych, že měla spíše oválný obvod, ale to jen odhaduji, protože mnohem více jsem byl okouzlen tou ženou, která stála asi jen 30 stop přede mnou. Kdo jsi? Pod jakým jménem jsi známa? Slyšel jsem sám sebe, jak se ptám. Můžeš jít dovnitř, jestli chceš, řekla. Co se týká mého jména, tak takové věci považují za důležité jen lidé tvého druhu, ale pro mě nemají žádnou důležitost a proto jsem si žádné nevybrala. Můžeš mi říkat třeba Zenit, pokud mě potřebuješ oslovovat jménem. A co se týká toho, kdo jsem, tak to je součástí toho, o čem budeme diskutovat, protože neexistuje způsob, jak bych se ti mohla odhalit v jedné či dvou větách. Bude to od tebe vyžadovat více než jednu otázku a jedno krátké naslouchání. Na chvíli se odmlčela a pokynula mi, abych šel dovnitř svými jemnými pažemi a ladně tvarovanýma rukama,
které se pohybovaly jako baleríny. Překročil jsem zbývající trosky stěny a vešel dovnitř. Rozhlédl jsem se po místnosti a napůl očekával další lidi, ale byla tu sama. Jsi zraněný, konstatovala s klidem. Necítíš se dobře? Reflexivně jsem v tranzu zakroutil hlavou. Ne. Abych byl upřímný, od té chvíle, co jsem začal kopat do zdi, jsem si na krvácející ruku ani nevzpomněl. Ale když se zeptala, začala pulzovat bolestí. Podívám se na tebe. Pojď blíž, poručila mi. Její hlas byl klidný a melodický a nebyl v něm ani náznak stresu z mojí přítomnosti. Byla pozoruhodná ve všech ohledech, jako bohyně. A já jsem byl muž, téměř nahý, krvácející, zoufalství prosakovalo ven z každého póru mého těla. Já jsem byl tím, kdo se proboural do jejího domova. A ona přitom byla vstřícná a vybízela mě vstoupit. To bylo divné, ale já jsem si připomněl, že všechno, co jsem viděl od té doby, co jsem se probudil na tomto ostrově, je divné. Usoudil jsem, bez vzpomínky, která by to vyvrátila, že všechny tyto bizarní události jsou asi normální. Odkud jsi přišel? Zeptala se. Já nevím, odpověděl jsem a ve chvíli, kdy jsem promluvil, jsem věděl, že ta slova zní nezdvořile. Nemám žádné vzpomínky. Minulou noc jsem se probudil na pláži, pak jsem vyšplhal na tento vysoký hřeben a nakonec skončil v této jeskyni. Opravdu nevím, odkud přicházím, nebo jak jsem se sem dostal. Je to všechno velmi, velmi podivné. Podíval jsem se dolů na zem a poprvé si všiml, že podlaha komnaty je vytvořena ze stejného materiálu jako stůl. Byla to nádherná černá podlaha, vyleštěná jako zrcadlo, se složitými řezbami zvířat a různých stvoření, na které jsem neměl žádnou vzpomínku. Některá z nich vypadala strašidelně, jiná docela míru milovně. Znáš pavouky? Zeptala se. Pomyslel jsem si, že je to legrační otázka. Ano, znám je. Má paměť zmizela jen co se týká záležitostí ohledně mé osobnosti. Pamatuješ si jiné lidi? Ne, chápu, řekla spíše sama pro sebe. Dovol, abych se podívala na tvou ruku, řekla a kynula mi, abych šel blíže. Poslušně jsem přišel k ní až na vzdálenost několika stop a celou dobu jsem pozoroval její obličej. Její oči nebyly úplně otevřené. Řekl bych, že byly spíše tak na půl žerdi, jako by byla v tomto světě a zároveň ve snu. Její kůže měla barvu slonoviny, nebyla úplně bílá. Její vlasy měly o něco tmavší tón. Byly téměř krémově zbarvené. Měla velmi jemný vzhled, ale v její přítomnosti jsem cítil velkou sílu. Její nesmírná krása mě z nějakého důvodu děsila. Možná, stejně jako já, nepatří na toto místo. Někdo s její majestátností by určitě neměl být schovaný na pustém ostrově v hluboké jeskyni. Když sáhla pro mou ruku, aby ji prozkoumala, podíval jsem se na její paže. Měly na sobě jemné tetování úplně stejných stvoření, která jaksi plavala na podlaze a na stole.
Můj zájem překypěl. Co jsou ta stvoření, která zdobí vaše paže, podlahu a stůl? Je toho více k vyprávění, než na co mám teď čas, lehce si povzdechla. Počkej chvíli. Zenit, ačkoliv se zdálo divné nazývat jí tímto jménem, k čemuž se vrátím později, vzala něco, co vypadalo jako část její paže, jako by se trochu uštípla a potom tím zamávala nad mou rukou a pustila to, co sebrala ze svého předloktí na mou ruku. Má ruka se okamžitě cítila lépe. Odtáhli jsem se v úžasu. Jak si to udělala? Zasmála se a odvrátila své oči od mého nekontrolovatelného zírání. Tu otázku můžu zodpovědět na mnoha různých úrovních. Její hlas se svůdně stišil. Vysvětli to asi na nejjednodušší úrovni, vyzval jsem ji. A ze všech sil jsem se pokoušel znít pokorně, což jsem také opravdu byl. Je obtížné mít nějaké ego, když neznáte své jméno. Chápu, že máš mnoho, mnoho otázek, ale otázky teď musí počkat. Toto je můj domov a ty jsi můj host. Jako můj host bys měl nejdříve zodpovědět na mé otázky, předtím, než já zodpovím tvé. Trochu jsem pokrčil rameny a tiše uvažoval, jaké odpovědi bych jí případně mohl poskytnout, které by byly uspokojující či dokonce zajímavé. Byl jsem rád, že můžu být v její přítomnosti. Konec konců vyléčila mou ruku a tak jsem se cítil být dlužníkem a proto rád vyhovím jejím přáním, ať už budou jakákoliv. Co to je, co bys chtěla vědět? Zeptal jsem se. Podívala se na mě s výrazem odmítnutí a začala odcházet. Další otázky. Radši si sedni a já udělám nějaký čaj. Máš hlad? V okamžiku, kdy slovo hlad dorazilo k mým uším, můj žaludek se ozval mocným sevřením. Ano, velký. Tak pojď za mnou a já ti dám něco k jídlu. Jak kráčela ode mne pryč, chvíli jsem jen tiše stál, hypnotizován její krásou. Musím připustit, že nemajíce žádnou vzpomínku na lidské tělo, kromě svého vlastního obrazu, toho, který jsem viděl jako odraz v jezeru, jsem měl jen málo pro srovnání. Ale krása jako archetyp nepotřebuje srovnání. A ona byla, nejde to popsat jinak, archetypem krásy v lidské formě. Prošla branou na vzdáleném konci komnaty a zmizela. Uvědomil jsem si její nepřítomnost a probral jsem se z mého hypnotického stavu a rychle jsem ji následoval. Další místnost, pokud to tak můžu nazvat, byla dokonce ještě větší než ta první. A k mému překvapení v ní byla kruhová nádrž vody, která vypadala tak vyzývavě, že jsem do ní téměř bezmyšlenkovitě a bez zábran skočil. Je bezpečná, můžeš do ní vstoupit, řekla. Budeš se pak cítit lépe a zatímco se budeš občerstvovat, připravím ti nějaké jídlo a čaj. Pokývala na mě, jako by to bylo domluveno, a pak se otočila a šla dál do místnosti. Šel jsem k okraji vody a podíval se dolů. Byla hluboká, bezedná. Měla barvu tmavě modré až fialové, takové, kterou lze vidět za soumraku na obloze, když jsou hvězdy přemluveny
aby sdíleli své první světlo. Opatrně jsem se dotkl vody, nejistý, co můžu očekávat. Byla chladná a občerstvující. Neumím si to vysvětlit tak, aby mě to uspokojilo, ale nehledě na můj strach z těch monster, která jsem viděl předtím v jezeře, jsem se do ní ponořil. Celé mé bytí se v tom okamžiku zaradovalo. Byl to zážitek extáze, ve kterém se všechny vrstvy starého oloupaly, jako by okamžik jejich uvolnění byl řízen nějakou neviditelnou božskou rukou, kterou nelze vědomě ovládat. Vynořil jsem se, abych se zhluboka nadechl a cítil jsem, že jsem vrátil do správné polohy všechny své součásti, všechny mechanické a nejen mechanické aspekty sama sebe. Bylo to příjemné, velmi příjemné. Když jsem se vynořil k nádechu, zdálo se, že Zenit je zaměstnána přípravou jídla. A tak jsem se potopil hlouběji s otevřenýma očima. Sledoval jsem, jestli pod vodou něco bude. Nevím, jak dlouho jsem měl zadržený dech, ani jak dlouho mohlo trvat mým očím, než si přivykli matnému světlu. Ale když mé uši začaly cítit tlak, začal jsem se otáčet na všechny strany, abych viděl, co se dá. Voda byla temná. Když jsem vzhlédl vzhůru, viděl jsem nad sebou díru, do které jsem se ponořil, a nahoře blikalo světlo svíček v komnatě. Odhadoval jsem, že jsem 40 stop pod povrchem. Pak jsem si všiml stínových obrysů podvodních chodeb, které se spojovaly do díry, ve které jsem byl ponořen. Voda byla křišťálově čistá a mírně slaná. Neviděl jsem ani jedinou rybu nebo nějaké stvoření a byl jsem za to rád. Chtěl jsem jen cítit stav beztíže v čistotě té neposkvrněné vody a cítit svobodu, i kdyby to mělo být jen na pár minut. Pak jsem cítil, jak se něco dotklo mé nohy. Byl to jemný dotyk, ale bez pochyby skutečný. Celé mé tělo sebou vší silou škublo nahoru a adrenalin opět pulzoval mým tělem, jako by byl nevyčerpatelný. Podíval jsem se dolů, jestli mě něco pronásleduje, ale všechno, co jsem viděl, byla jen tma. Už jsem se dolů znovu nepodíval. Všechna moje mentální kapacita byla spotřebována na to, jak vyskočím ven z vody jedním plavným pohybem, až budu nahoře. Byl jsem již téměř bez dechu, když jsem vystřelil ven z vody na kamennou římsu, která lemovala otvor. Lapal jsem po dechu a znovu se díval dolů do vody z mého bezpečného bydélka a hledal jsem jakékoliv známky pohybu monster, která jsem viděl v jezeře. Našel jsi něco? Ptala se Zenit se zmateným pohledem. Stála přímo za mnou. Při mém zaujetí, zda mě něco nepronásleduje, jsem si jí nevšiml. Neviděl jsem nic, ale něco jsem cítil. Cítil jsem, jak mi srdce buší v hrudi přesně v místě, kam se dívala. Představoval jsem si, že asi uvažuje, zda mám srdeční infarkt. Jsem v pořádku, jen trochu vylekaný a bez dechu, vysvětloval jsem. Zenit kývla na bednu za mnou. Je v ní ručník, kterým se můžeš usušit. To ti pomůže se zahřát. Jestli potřebuješ nějaké suché šaty, nějaké tam najdeš, ale možná budou ve špatném stavu,
nebo se ti nebudou líbit. Děkuji, odpověděl jsem. Věděl jsem, že když otevřu bednu a najdu v ní šaty, které se mi nebudou líbit jako ty, které mám na sobě, bylo by to urážkou mého hostitele. Takže jsem několik sekund váhal. Také jsem viděl, že to, co nosí ona, alespoň to, co jsem až dosud viděl, bylo docela, no řekněme, potrhané. To je dobrý výraz. Ta bedna byla dřevěná a voněla cedrem. Vzal jsem to za dobré znamení. Uvnitř byl bílý ručník, čistý a měkký. Další dobré znamení. Pod ručníkem byly složené kalhoty a košile, která byla značně obnošená, ale stále použitelná. Cítil jsem se jaksi odměněn. Děkuji za to, řekl jsem a začal si osušovat horní část svého těla. Usmála se a znovu pokývla. Nechám tě o samotě, aby ses mohl převléknout. Už se otočila k odchodu a pak se zastavila a zvedla paži. Připravila jsem něco k pití a k jídlu. Až budeš hotov, vejdi těmito dveřmi dovnitř, tam jíme. My? Ty a já samozřejmě. Ty jsi jediná, kdo tu žije? Zeptal jsem se. Myslím, že o tom už jsme se bavili, řekla. To téma o otázkách a kdo je bude zodpovídat. Podívala se mi do očí. Buď trpělivý, s mým poznáváním není potřeba spěchat. Já nejsem ta, která má ztrátu paměti. Přes její obličej přeběhl slabý úsměv a já jsem přijal její pokárání s jemností, s jakou ho doručila. Thank you.